Helena Třeštíková. Krásný večer. Manželské etidy jdou znova. To známe asi všichni. To jste začala točit dřív, než někteří z nás se narodili. Je to tak. A to je kolikátý pokračování? Třetí, čtvrtý? Teď to, co proběhlo televizí, tak bylo zakončeno třetím pokračováním. Takže jsou to takový tři kusy života. Třikrát šest příběhů? Ano. Je vždycky napadlo, kdyby někdo řekl, a já už nechci. No to občas někdo řekl, tam občas z té dvojice někdo chyběl, takže to bohužel ne všichni vydrželi. A proč většinou nechtějí dál no, točit? Tak hlejte, ono to není úplně jednoduchý takhle vidět sám sebe, vidět i věci, které třeba se vám potom zpětně moc nelíbí. Já to docela chápu, i když mě to samozřejmě hrozně mrzí, ale chápu, že prostě někdo odpadne a většinou taky je to tak, že dostane nějaký ošklivý zpětný vazby potom od vysílání. Takže je to tak, že po prvním díle nám odpadl jeden muž z jedné té dvojice a po druhém díle jedna žena z jiné dvojice. Takže. A samozřejmě na to diváci reagují, no jaký pak manželský etid, když tam potom zůstane jenom jeden z nich. No. Jo, takže vy ještě dostanete vynadáno, že jste nepřesvědčila. No diváci to občas si čtu na sociálních sítích. To děláte? Takový jsem masochista. To jste? Prostě nějak neodolám, prostě občas se na to kouknu a pak jsem taková někdy z toho zdrcena. A co jste tam našla, co vás tak jako hezky poničilo masochisticky? Jsi si říká, to byl pěkný komentář. To zase nebudu dva dny spát. Jako píšou, jako komentáře k manželským etýram a napíšou tam, že prostě ta Třeštíková, to už prostě jděte s ní už někam do háje, furt jí vystrkuje tu příšernou bábu, která zničila život například Katce. No, ona dnes, tak tam k těm jednotlivým dílům jsou komentáře a tam nějaká dáma se do mě teda hrozně pouští. A jsem si říkala, jestli se nemám na ní nějak napojit a vypovídat si to s ní. Ale nevím, no co myslíte, co nedělejte byste mi radili? Nedělejte to. Ne. Tak byste jí dala smysl života možná. Možná, no. No. Tak je pravda, že jedna z těch manželských etýd, myslím, že to byly Strnadovi, nebo s panem Stanislavem, pan Stanislav, tím jste vlastně zmanipulovala volby, jak jsem si přečetl. No, to taky protože to bylo. V tom díle, ale opravdu pan Stanislav, tam má, vy mě opravíte, ale velmi budu jenom lehce parafrázovat, tam říká, že je znechucený z Babiše a ze Zemana. Jasně, jasně. A vy jste to tam nevystřihla? Já jsem to nevystřihla. A šlo to před volbama? A šlo to před volbama. Což samozřejmě, my když jsme to točili někdy v půli minulého roku, tak absolutně nikdo netušil, kdy ten pořad bude uvedený. Takže to byla naprostá náhoda, ale samozřejmě diváci mě teda hrozně setřeli, co prostě si to dovoluju tam tohle to dávat. A nějaký pán říká, on to tam říká jako jenom ve zvuku, to jste určitě dotočili potom až jako úplně na konci, když už jste věděla, kdy to půjde, no prostě hrozný. No. A ještě jste se domluvila s Českou televizí, že, která, jak známo, taky manipulovala s volbama. Jasně, to je totiž známá žumpa. No to je známá žumpa. Helejte, já už vlastně si říkám, že už jsem taková omlácená životem, že mě už teda fakt hned tak něco nezničí. Tak mě to neničí, to jenom to, že se tady o tom tak bavíme, tak je to takový tak zajímavá zpětná vazba. Je to přijde, že to je úžasný počin těch strašných let, které to sledujete ty lidi. Já jsem jenom říkal, co by se dělala, kdyby vám to přišlo, že některý z těch párů je nudný, že to by takový, jako budou žít takový, co by se odstěhovali, nevím, do Kolína třeba. A to by nevadilo. Žili někde na kraji. Do Kolína? Nevím, proč mě napadl Kolín. Já jsem z Kolína. Já vím. Aha. Asi možná mi to úplně. A proč ne? Dubeček na kraji města a tam by... Ne, to jako absolutně nic by nevadilo. Zrovna v jednom díle syn toho našeho protagonisty říká, tak já nevím, co budeš točit, když my jsme takový jako nudný celkem. A já jsem mu říkala, že to byl takový italský teoretik neorealismu Cesare Zavattini, který měl takový sen natočit život o lidech, kterým se nic nestane. Mm-hmm. Ale ono se každému něco stane, to je právě to. Každý lidský život, každýho z vás, kdybych
tady, jak tady sedíte, vás. Kdybych se na vás zaměřila, tak to bude film. No tam to chápu. No ne, protože když se člověk dívá na ty vaše, ať už manželské etýdy, nebo potom ty filmy, nebo co vznikly z toho celovečerní filmy, tak má pocit, že kdybyste to chtěla napsat, takhle dramatické osudy. Takže by to nešlo, že jo? No, tak to ale, slušný člověk nevymyslí. Helejte, ale podstata toho časozběrného filmu je, že já na začátku naprosto netuším vůbec nic. Manželské etýdy, s těma lidma jsme se setkali na Matrice. Oni si přišli zadat termín svatby. A my jsme měli takové zadání, že to mají být hodně mladí lidi, mezi 18 a 24, obvyklý věk pro sňatek v té době. A my jsme se jich zeptali, byl to rok 80, doba, kdy nějaký reality show nebo tak absolutně nic takového neexistovalo. Česká televize vysílala takové jako příběhy hrdinů socialistické práce a úspěšných družstevníků a tak. A teď najednou přišel někdo, že jakoby je chtěl 6 let sledovat. No tak ty na to koukali jako na mimozemšťany. Ale mě to teda hrozně baví tohle. No. Ale je to nejistota. No to asi vždycky. To je takový zvláštní adrenalin. Mimochodem stalo se vám, že byste s někým točil, že my známe to, co mělo úspěch a mělo to svůj závěr, ale že byste s někým začala točit a on by třeba velmi nespolečensky během toho umřel natáčení nebo něco takového? Ne. Tak to, může se to stát, že? Zatím všichni přežili. Tak to je hezký. No to je, že to vydrželi, že o tom tak mluvíte, že to vydrželi, no, že to vydrželi. Normálně my, který nemáme svoje životy takhle zaznamenaný, tak některé věci vytěsníme. Všichni z nás, všichni z vás. Když to oni to mají pořád. Pořád to mají to, co jednou před 30 lety třeba blbě řekli, tak se jim to pořád připomíná. Šli vám něco takového říct? No tak ten život tady mám za 2 hodiny na talíři. Když to viděli tak v kuse a teď k ním doléhali ty zpětné vazby od diváků, no tak jako říkali, no, že to byl šrumec. Jinak bude ještě 4. pokračování? Potom, no, co to viděli a přišli reakce dívat? Já jsem se jich na to ptala už při našem konci natáčení. Oni všichni řekli, že jo, že jako když už takovou dobu, takže vlastně asi jo. A jenom nevím, jestli je to teďka nějak nezničí právě ty reakce, ale zároveň jako některé ty zpětné vazby právě divácký jsou, no tak doufáme, že už ta strašlivá bába s tím přestane, protože už se tam nic neděje a tak. No. Tak já nevím, no mám. Tak jestli se jim to nezdá, tak můžou přepnout na novu, tam poběží ulice nebo ordinace, tam jo, už se 30 jo, let jo, nic jo, neděje jo. A furt se na to dívají. Helejte, jako diváci přepínají, to je jasný, mají tu možnost, mají tu šanci, to je, není to jako v dobách mého mládí, kdy byl jeden televizní program. A dívali jsme se všichni, jak to bylo krásný, družstevníci. Ne, a vy jste zmiňovala celovečerní dokument Katka. S tou ještě stále točíte? To bylo potom takové nějaké těžké mezi váma? No ne, tak ten problém s Katkou, já nevím, jestli tady přítomní vědě, to je příběh dívky, která je závislá na drogách a pak jsme zjistili, že tam už se prostě absolutně nic neudálo, že to bylo vlastně furt stejný. Tak teďka už netočíme, no. Což mě teda mrzí, protože já jsem furt doufala v nějaký osvícení. Myslíte, že je možný po tolika letech na drogách? Ten problém je, že ten člověk, který je takovou dobu na drogách, tak kromě všech fyzických problémů, který to přináší, tak je tam jeden docela zásadní, že ten člověk nemá žádný téma. On prostě nic jiného nezažil. Tam alfa, omega jeho života je droga, jak ji sehnat, jak získat na ní prachy. Alfa, omega, droga, prostě taková bublina, ve který ten člověk je. A když by tahle to základní životní téma zmizelo, tak ona to nemá čem nahradit. No byla to krásná holka, možná když se projdete kolem Václavského náměstí, taky tam občas můžete potkat mezinárodní třídou. Do dneška je tam občas vidět v nějakém průchodě nebo tak někde. Žebrá nebo si zrovna něco dobrého dává, když najde žílu. Ale to je strašně smutné osud, ale já jsem taky slyšel, že ona občas vám zatelefonovala, že by nutně potřebovala pomoc. Jo. Ve skutečnosti asi spíš jenom peníze. No, je to tak, no. Že ty lidi se pak na vás musí obracet, vy jste se zpřátelíte jako, v zásadě. Jo, to je prostě, to už je potom takový kontakt, který už není vůbec závislý na filmu a
A co děláte, když vám zazvoní, když Katka někde sedí, říká, potřebovala bych nutně dávku, no a hele, zavoláme Heleně. No, takhle aspoň dvojku. Ona mě neřekne, že potřebuje na dávku, ona mě řekne, že potřebuje dát nějaký peníze mámě, která se stará o její dítě, že zrovna prostě nemá takhle. No a já ji dám, no. Nebo já mám pocit, že točíte tak vlastně drsné příběhy, že tam musí mít člověk v sobě tu potřebu těm lidem pomáhat. To je zrovna takový depresivní příběh, já jenom jsem zaznamenala, jak tady bylo takový veselo, než jsem sem přišla, tak bych nerada tady dělala takový. Tak on hraje blbý policajty, že jo, to je zase o něčem jiným. Vy točíte v Katce, která je kolik, 30 let na heroinu? No jo, no, Borené, tak to je. Tak můžeme zkusit Reného, to je pozitivní příběh. Jo, René příběh. Je pozitivní, no, René, ten teďka seká dobrotu. Jak dlouho už? Tak 3-4 roky. 3-4 roky už. Ale on předtím nějak z těch 35 let, co prožil, asi 20 byl ve vězení, že jo? No, ale opakovaně vždycky venku, vězení venku, ale teď potkal ženu svých snů. To bude další pokračování. Promiňte, nebude to trošku nuda? No. Napravěný kriminálník. No počkejte, on. On jako úplně celou tu dobu nebyl napravený. Jako, tam byly takový jako různý jako nahoru, dolu. Ale taková zajímavá věc je, že za tu dobu, teda od skončení filmu, se v jeho životě objevilo 6 žen. Většinou to byly krásné holky. To můžu potvrdit, který, jedno jsem viděl. Který obdivovali romantického desperáta. Všechny viděli film a po filmu se do Reného zamilovali. Jo, to je lepší, než Tinder normálně. No ne, to úplně, prostě romantický desperát se stoupil z plátna a byl živej. A se jeli zachraňovat. No. Pokérovaný od zhoru dolů, 20 let. Jasně, v kriminále. To je partie. To je docela běžné, jako celosvětově. Je to nějaká zvláštní přitažlivost tady těch, ale tak on je chytrej a on to umí, on nějaký šarmer, takže to všecko, no, já jsem na to koukala jak blázen a vlastně všech těch 6 žen tam máme v nějaký formě zaznamenaný, takže jo, no to postupně, bude. Nebo to nějak si vybíral konkurs? Postupně. Takže to bude taková love story. Ježišmarja, Honzo, já vidím, že to jsou všecko samý strašně smutný téma. To je krásný, říkáte, že tady desperát si našel, 6 žen si vybíral, říká, ještě zatančí, co chceš ve světě, světový mír. Já teďka díky tomu přemýšlím, že se nechám zašít. Ale to není špatný nápad. Pak bude. To jako potom, to, ale musí vás přitom někdo natočit, jako, aby to... Ale to už jste naznačila trošku, že byste se mnou možná něco natočila. No, já tak na vás koukám. Já se nechám zavřít a pak to natočíme. Takže tady se dočkáme dalšího pokračování s Renem. Teda. No ale tak říkáte, že končí happy endem, ale tak s ním jste měla taky, dá se říct, důvěrný vztah. Vím, že vás jednou navštívil, když jste nějak nebyli doma, si popletli nějak návštěvní hodinu. No, jasně. Jasně, a vykrat náš byt, tak to bylo takový, to bylo romantický gesto. A to já jsem, byť jsem ten film viděl, kde on se to pak nějakým dopisem už opět z vězení, z domova vlastně, se vám to snaží vysvětlit. Ale já jsem to nikdy nepochopil. Tak vy spolu máte, natáčíte, jste kamarádi, tykáte si, odjedete na dovolenou a to, co jste si nevzali na dovolenou, si šel zít von? Tak ono to bylo tak, že to bylo na konci našeho, my jsme toho Reného točili taky ve dvou etapách. Tím ta první část teda končila tím naším vykradením a já jsem si to jako přečetla jako takový vzkaz, Heleno, nepouštěj mě. Takhle jste si to vysvětlila vy. Jako nejezdí na dovolenou. Ne, jako věnuj se dál mému příběhu. Jo, takhle, že jste dotočila. No a já jsem se věnovala, tak jsme točili dál. Takže dosáhl svého. Ale ještě počkejte, a ty věci vám vrátil, nebo ty mezi tím zmizely někde v zástavárna? Ne, to zmizelo. Takže to nebylo úplně gesto. Ne, to všecko zmizelo. To všecko zmizelo a nic se nevrátilo. No.
Já tenhle příběh znám tedy od vašeho syna Tomáše, který tady taky byl. Jo, jo, a ten to vnímal, ten to nes těžce. No do dneška, myslím, že do dneška platí psychiatra to... nějakýho, ale ano, ano. Že tomu zmizely nějaký pokladničky, jo, autíčka, jo, jo. No, jako jasně, hodně no, citové no, no. věci. Hodně citové věci a ten do dneška Reného nemůže teda ani cítit. Občas jsem ho poprosila o nějaké focení, že René ho vyfotil, tak to teda udělal, ale s krajním odporem a ten mu neodpustil. No to jsem se právě chtěl zeptat, jak to brala vaše rodina? Tak dobře, je to součást vaší práce, točíte s člověkem, který sedí za mřížema dost často, tak vám probere no, takovou věc, ale... No tak to samozřejmě bylo, pro mě to bylo hrozný, protože já jsem byla na nějakým takovým stipendijním pobytě v Berlíně. A můj muž teda ten den nebyl doma, myslím, že to byly možná Velikonoce, nebo co tak byly na chalupě, a ten řešil ty problémy typu jako rozmlácený dveře a vykradený takový věci, jako třeba budík, jo, že se neměli jak zbudit, kufry, neměl, děti jeli na školu v přírodě, neměli jim do čeho zabalit, takovýhle prostě hrozný věci. Jo. Samozřejmě všechny, nevím, foťáky a nějaký video a nevím co všechno. Ten tím byl postižený hrozně a když se pak zjistilo, že teda to udělal René, protože jsme v tu chvíli samozřejmě nevěděli, tak mě řekl, no máš dobrou pointu filmu. Já jsem si říkala, to je gentleman, to je fakt, to je, jako musí člověk ocenit, že jo, ne? Ale ještě vám řeknu jednu dobrou story. Jsme tenhle ten film pouštěli na nějakém festivalu v Buenos Aires a tam mě ukradli kabelku. Prostě takhle jsem měla kabelku, takhle hozenou jako přesto a ta hospoda, to byla taková jako drsná lidovka, tak prostě najednou koukám, kabelka nikde, všecko pryč. Ptala jsem se těch diváků, jestli si myslí, že mám jít teda nějak pátrat po tom, kdo to ukrad a případně s ním začít točit. A oni říkali, ježiš, paní Třeštíková, no v žádném případě ty naše desperáti tady jako Buenos Aires, argentinský, to jsou strašný primitivové, to nejsou jako ty vaši, protože René třeba v tom filmu jako, že psal knihu, která mu vyšla. A ty naše desperáti, že by třeba něco psali, no v žádném případě. A potom tam byly takový vložený, jako takový časový vsuvky inaugurace prezidentů v tom filmu, což v té době teda byl Havel a Klaus. A oni říkali, Havel psal, že jo? Říkám, no psal. A Klaus taky psal, že jo? No taky psal. René taky psal, no taky psal. A ten pán říkal, no to je Evropa. To je Evropa, tam každý píše, ale... Tady prostě naši desperáti nepíšou. Ty nehledejte. Takže kabelku jste do dneška nenašla. A jo, oni potom to ty desperáti vrátili tu kabelku do hotelu, chtěli za to nějaký prachy, ale samozřejmě tam nebyly takové věci jako mobil, foťák a jasně. Tak. No. A ani nenapsali nějaký vzkaz, mrzí nás to, film hezký. Ne, oni nepíšou, že jo? Oni nepíšou. Já bych strašně chtěl vidět vaší manželský etídy natočený. To by mě opravdu zajímalo, protože já trochu znám vašeho muže, vím, že on je vášnivým sběratelem umění a že když viděl krásný obraz, tak měl přednost před vším. To jo. Myslím, že jste tehdy nějak sbral peníze, že koupí nový boiler nebo kotel. Jo. A no jasně, no. To jsou taky klasické historky z našeho života. Že místo toho, abyste to pochopili, přijde domů paní režisérka a místo toho kotle tam je obraz. Jasně. Za tu cenu toho kotle. No. Takže zima v bytě, ale... Ale ten obraz krásný a je to prostě příležitost. To je příležitost, která se, Helenko, nebude opakovat. Kolikrát tak měl váš manžel takovou příležitost, která se neopakuje? Nesčetněkrát. Takže asi máte krásnou sbírku dneska? Jo. Jo, ne, tak jako to je, jako já jsem s tím souzněla a jako vždycky jsem to podporovala, tak to víte, že byly takové chvíle, takové tísně, no, ale tak, ne, dobrý, všecko dobrý.
Já se zeptám, můžu? No tak zeptej se. Promiň. No, mě jenom zajímá, jestli, když je to takhle, jestli váš manžel třeba by byl ochotný, kdyby se nastala nějaká krize, jeden z těch obrazů třeba prodat. Jo. No a to už se i stalo, když jsme potřebovali třeba splatit hypotéku, tak jo. Tak to není tak strašný. No, není, že jo? Není to úplně. Tomáš, to byla výborná otázka. Jo, ale... Ale víte co, on to vždycky řekl, ono se, to sem stejně už nevejde. Takže to prodáme. Tak jsme to prodali, splatili jsme hypotéku a pak koupil něco jiného. Honzo, jestli na to budou koukat typaři nějaký, jakoby bytový, jo? Tak jako teďka vyzrazujeme, co má paní Třeštíková doma za obrazy. Oni se celkem rádi doma fotějí, takže to je úplně jedno. Ne, zloději nekradou obrazy, protože toho se těžko zbavuje. Aha. Zloději kradou věci, které taky rychlo obratový. Vždyť jsi slyšel, kasičky, kufry a podobné věci. Takže René tam tehdy všechny obrazy nechal. Je, všechny obrazy vždycky zůstaly, protože to se pak nedá prodat. To je pravda. No tak já vám budu přát, ať vás žádný další den nenavštíví, ať máte na další filmy. Přejte mi to, protože já myslím, že už jako jsem si svý odžila, že tyhle věci už se opakovat nemusí. Že jo? To stačí myslím, jednou v životě. To úplně stačí. Já vám děkuju. Helena Třeštíková! Thank you.